Kapitola 10, strana 5, cvičení 4. Přečteme si zadání. Nakresli a napiš, co budeme dělat. A roznášet dopisy, barevné dopisy. Tak to si nejdříve trošku zatrénujeme. Tak, číselná osa. Tady se nám ukáže číslo a my ho musíme najít. Tak, výborně. A my budeme spolu soutěžit, kdo to ukáže na číselné ose dřív. Jestli já nebo vy. Tak. OK, 9. Tady. Kdo byl dřív? Tady je pomůcka. Tadle ta širší čára znamená 10. 4, to je někde tady. Aha. 1. Její to jsme byli asi stejně. 5, to je uprostřed. 0, to je jasný. 6, to bylo uprostřed a trošku dál. 5, a o kousek dál je 6, že jo? Sedm. Jú, to se hledá špatně tady. Ano. Osm. To je skoro u desítky, ještě tam chybí devítka. Tři. U, tady. Deset. No, je to pravda, že ta silnější čára je deset. Tak, to jsme procvičili. No a my můžeme ještě číselnou osu použít jinak na vypočítávání příkladu. To se mně strašně moc líbí. Koukej. 9 bez jedné. Ne, doprava, ale bez doleva, jako na žabých závodech. Ano, 9 bez jedné rovná se 8. Fantastický. 3 a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 skoků doprava na číselné ose. Ano, a je to 10. Další příklad. 2 až 6. Jo, to až sem. 8. Tak schválně si to tak rychle dokážeš vypočítat. 2 a 3. Je to 5. Je to 5. 4 a bez ničeho. Bez nuly, ano. 10 bez 5, čili doleva. Bez 1, bez 2, bez 3, bez 4, bez 5. No to jsem taky mohl udělat rychleji. Jste byli rychlejší, já vím. Tak ještě jednu. 8. A jedna rovná se 9. Tak a jdeme zpátky. Jdeme zpátky, například. Takže tady tomu rozumíte. Já si myslím, že jsme to už dělali tolikrát, že to víte. Červený dopis. Červená pastelka do domu. Číslo dvě. Označíme čárkou. Napíšeme modrý dopis. Do trojky. Napíšeme. Nic těžkého. Zvládnete.